Mosi, musím ti něco říct. Ach, můj bože! Počkej, až to řeknu. Jo, promiň, jo. Kde je Roy? Taky by tu měl být. Než začneš, měl bych ti říct, že někdy mívám potíže se zpracováním novinky. Douglas mě chce jako svoji asistentku. Ach, můj bože! Jako asistentku? Ach, můj bože! No to je tedy něco a ještě kus. Jeho asistentku jako... Jeho mlčuš asistentku. To je osobní asistentka. Děkuji. Tedy, dobrá. A co to vlastně představuje? No to víš, přijímat poštu, nakupovat mu v supermarketu, chodit do prádelny. Musím říct, Mosi, je to vážně krok vpřed. Ano, a jak chceš pracovat u něj i tady? No to je právě ono, nechce, abych tu dělala, chce, abych z oddělení odešla. Odešla z oddělení, ale to neuděláš, že? No, hodně mi zvedne plat. Fuj, tedy ne. Ne, nejspíš odejdu. A co to zvýšení platu? To když odejdu. Aha. Nebude mi platit víc, když tu zůstanu. Ovšem, že ne, to by bylo směšné. Jo. Tak, tedy zvedne plat mě? Proč by měl zvedat plat tobě? Dobrá, začni tedy znovu. Jo. Takže Douglas mě žádá, abych byl tvá asistentka. Ne. Tak proč by mi tedy zvedal plat? Proč mu zvednou plat? Jen mě chce za svoji asistentku. Jak jsi na to přišel? To Douglas chce přece asistentku. Já ale nechci být Douglasova asistentka. Vždyť nemá kvalifikaci, Jen. A ty máš oprávnění nabídnout mi takové zvýšení platu? Já tě vůbec nechci za asistentku, to Douglas chce mě za asistentku, toť vše víc toho není. Není to tvoje věc, nestarej se o to. Kdo je Douglas?